Vítejte u podcastu Edureví mezi námi. Řediteli, učiteli, žáky, rodiči, odborníky. Škola už nemůže být jako dřív. O své odvážné cestě změnou, která nebyla vždy lehká, ale čím dál více stojí za to, vyprávějí naši hosté. Roli moderátorů na sebe berou osobnosti z okruhu Národního pedagogického institutu České republiky. Ivana Bemová se v NPI zabývá otázkou, jak nejlépe využít umělou inteligenci pro školství. Do studia si pozvala Libuši Daň-Helkovou, ředitelku Pražské základní školy Kořenského. Ta se věnuje tématu digitalizace školy v praxi už dlouhá léta. Dobrý den, já vás tady vítám u podcastu Edureví mezi námi. A mezi námi dnes vítám um, moji milou hostku, paní ředitelku Libuši Daňhelkovou ze základní školy Kořenského z Prahy 5. Dobrý den. Dobrý den. No a moje jméno je Ivana Bemova. Já jsem z Národního pedagogického institutu, kde se s naším týmem snažíme uh, připravovat dostatečnou podporu školám v oblasti digitalizace. A v poslední době, hlavně k tématu umělé inteligence což je fenomén, který nám jenom potvrdil, jak ohromně dynamické a rychlé to téma digitalizace a proměn ve vzdělávání je. Proto jsem ohromně ráda, že si můžu povídat naživo s někým, kdo ty změny e, zažil přímo v praxi a to pěkně od A až do Z. Proto si vás, paní ředitelko, hned na začátek zeptám, jak dlouho vlastně se v pedagogické praxi pohybujete a jaká je vlastně vaše kariéra dosavadní? Mm -hmm. Tak moje pedagogická praxe začala, když se ještě rozvrhy dělaly na ty barevné lístečky. A je to před 30 lety, a já jsem vlastně zažívala už teda. Jako studentka e, gymnázia, takový první nástup počítačů, tenkrát IQ-151, s velkou slávou nám na gymnáziu zařídili počítačovou učebnu. A potom teda mě to potkávalo na vysoké škole. E, ty zakončovací diplomové a, a pak další práce jsme už psali samozřejmě na počítačích, ale. Ještě, ještě vlastně jsme nekomunikovali ani prostřednictvím internetu, tak jenom aby pro naše diváky byla ta představa, jak to tenkrát vypadalo. Ve školách se psalo do tištěných třídnic, vyplňovali se, a když náhodou došlo ke ztrátě třídní knihy, tak se musela přepsat celá ručně znova. Tak Takhle daleko sahá moje pedagogická kariéra. Jak dlouho ředitelujete? Jak dlouho jste ředitelkou školy? Ředitelkou jsem kratší dobu. Je to od 1. listopadu 2011, takže teď už je to 12 let. A je to na škole, která je tady vlastně kousek blízko na Smíchově. A tam jsem přišla a vlastně jsem tam i ještě, ještě psala do těch papírových třídnic, ale potom jsme všechno převáděli do digitálních systémů, tak jak je to už dneska ve všech školách asi běžné. Já si říkám, že i těch 11 let je vlastně v oblasti té digitalizace velmi dlouhá doba, takže vy jste si jako od studií až dosud zažila tu proměnu od opravdu od, od papíru až do toho digitálu. Když si na to vzpomenete, co vám v těch proměnách nebo v té adaptaci na ty proměny nejvíc pomáhalo? Možná vědomí, že nějaká, každá změna ve školství je nějakým způsobem vedena, že je nějakým způsobem ošetřená a Možná takové to pedagogické nadšení, protože jsem vystřídala hodně rolí, než jsem se stala ředitelkou. V chvíli jsem byla metodikem prevence a vedoucí školního klubu a pak vedoucí učitelkou, pak zástupkyní ředitele. Takže ty změny jsem vlastně poznávala postupně a oni se děli změny ve vzdělávání už, už vlastně v té době, kdy já jsem byla, jako žákem a studentem. Mm -hmm. Takže mi to nepřišlo, že to je vlastně co, něco divného. No a protože jsem aprobací matematika a biologie, tak, tak z té biologie mi tam prostě přišlo, že ta změna je vlastně ten život. Uh -huh. Bez změny by to nefungovalo, bez změny by nebyla evoluce a ona prostě přichází a pořád je součástí našeho života. Takže je i v tom vzdělávání. Skvělý přístup. Vnímáte v současnosti vlastně to téma umělé inteligence taky jako jeden takový nějaký skok, jako nějakou změnu. Co je tam pro vás ten příměr? No, my, my jsme teďka v takové době, kdy už ty rybičky vylezly na souš, ale ještě se ty ploutvičky neproměnily na končetiny. Tak Takhle nějak to vidím s tou umělou inteligencí. My se prostě na té souši rozkoukáváme a, a čekáme, co bude. Jo? A někomu ty nožičky narostou rychleji a někomu to zase ještě chvilku vydrží s těma ploutvičkama. Učitelé se v dnešní době často obávají, a to my víme z praxe, že děti budou za pomoci umělé inteligence podvádět a hloupnout. Co si o tom myslíte vy? No, já si myslím, že děti umí podvádět i bez umělé inteligence a hloupnout taky. Ale to, co my tam můžeme udělat, je vlastně. Ta charakterová výchova, jo, která je potřeba, je tady potřeba po, po celou dobu, co se lidstvo vzdělává, tak, tak stále e, jsou tam aspekty postojů a hodnot a my se toho nemůžeme vzdát. To znamená, že to potřebujeme dávat i do toho zadání. Potřebujeme ty aktivity vymýšlet i s tím, jakým způsobem a třeba jak, s jakou i kázní, s jakou intenzitou hlukuje ty děti, mm -hmm. mají dělat, protože na tom si myslím, že hodně záleží. A člověk se naučí, když používá umělou inteligenci, tak se naučí ta zadání svoje docela zpřesňovat. I když používá vyhledavače, tak je vlastně jako docela důležité, jak se zeptáte. Že? Takže to je ten, ten úplně nej, nejnižší stupeň umělé inteligence. Tak, tak vlastně já si myslím, že učitel se může dobře naučit pracovat s tím, jak ty děti tu práci mm -hmm. mají pojmout. A to zase vidím, vidím v té praxi, že na tom opravdu hodně záleží. Jestli ten učitel, učitelka zadá ten úkol jenom tak jako vágně a dá velkou šíři, no tak děti jsou samozřejmě tvořiví a vymyslí, jako, že se dá využít to, či ono. Ale když přesně řekneme, jaké mm -hmm. nástroje jsou teď k použití, tak zase ti žáci to dokáží respektovat. Mm -hmm. To znamená, že si myslíte, že děti můžou pomocí umělé inteligence nejenom podvádět, i když je to možnost, ale vlastně se i díky ní v něčem jiném rozvíjet? Určitě. Určitě, myslím si, že se dokážou rozvíjet ve dosahování cílů. Jo? Že si dokážou líp stanovovat cíle právě třeba i na tom, jak, uh -huh. s, jak se začnou učit dělat ty prompty, tak vlastně i sami si můžou lépe stanovovat cíle. A myslím si, že to je takový základ toho uvažování, který potom potřebují pro praxi. Jo, jak, jak se dostanu odtud sem a jaké kroky k tomu musím podniknout. Protože ono prostě nestačí říct, udělejte to. Uh -huh. Jste jo. říkala pro praxi. Co, co uh -huh. je ta praxe, kterou budou absolventi uh, vaší školy vlastně v současném světě potřebovat? K čemu je máme vést? Tak nejdřív je toto to jejich další vzdělávání, protože doufám, že uh, se budou ještě vzdělávat. Nerada bych, aby jejich vzdělávání odchodem od nás skončilo. A potom je to jejich praktický život, kde se možná setkají s tím, co já si teď ještě nedokážu představit a možná ani oni si nedokážou mm -hmm. představit. Po 30 letech jejich života svět bude asi vypadat jinak mm -hmm. a jinak trošičku fungovat, ale myslím si, že pořád tam bude ta potřeba říct co potřebuju teďka udělat a Jaké kroky učiním k tomu, abych to, abych to zvládnul? A dobře si to popsat. Pokud budu k tomu využívat nějakou umělou inteligenci nebo něco dalšího, nějakého jako robota nebo cokoliv, tak to musím umět dobře odkrokovat, naprogramovat, algoritmizovat. Co vy konkrétně jste vyzkoušela ve svých hodinách za aktivity, ke kterým jste použila umělou inteligenci nebo ke kterým použili žáci? Mm -hmm. Já si vzpomínám na jednu jako hezkou hodinu, kdy jsem právě experimentovala s těmi úlohami. Vzala jsem si Chat a vzala jsem si Bing a teď jsem položila, dávala oběma stejné zadání. O tobou jsem chtěla, to tady teďka neřeknu úplně přesně, ale od obou jsem chtěla sestavit čtyři slovní úlohy pro žáky devátého ročníku, které se dají vyřešit rovnicí nebo soustavou dvou rovnic o dvou neznámých. Uh -huh. A každý z nich, každá z těchto umělých inteligencí, každý ten chatbot, model, uh -huh. to pojal jinak. A ten chat GPT se vybral úlohy na dělení na nestejné části a ten, ten Bing mi šel vyloženě do geometrické problematiky. Jo? Takže jsem i pro, porovnala i to, že to, co já vyslovím stejně, tak pro ně nemusí znamenat, úplně stejnou věc a snažila jsem se to ještě teda více specifikovat, jo, aby tam teda, teda šla o tu konkrétní problematiku, protože jenom, že jsou řešitelné, to bylo málo. Takže to je třeba jakoby posun v tom uh, mém zadávání a uh, když si to vyzkouším takhle, tak si vlastně uvědomím, že žáci mi taky můžou na tu úlohu reagovat různě. Mm -hmm. no, a to si myslím, že nás učitele vede k zpřesňování té práce, ke zpřesňování toho zadání. No a další věc, co, co zase je zkušenost kolegů, my jsme teďka hodně vizuální. Ta kultura je založená na tom, že někde to zadání musí mít napsáno, abych vlastně nevynechal žádný bod. A kolega češtinář se říká, že potřebuju naučit vrátit se k mluvenému slovu poslouchat. Poslouchat. To znamená, vede nás to i k tomu, a to teda není jenom umělá inteligence, ale řekla bych vůbec všechny ty technologie, že se vracíme k tomu, aby třeba si zapamatovali ty tři vlastnosti, které ten výsledek má mít. Jo? Aby to neudělali, aby to nemuselo být písemně, ale aby teda žáci reagovali jenom na určitá na určitá e, slova a věděli, že teda tyhle tři věci teď si je zopakujeme a teď to uděláte. Jo. Takže e, učíme se, jak je nenechat hloupnout. Vy jste o tom mluvila. Velkým tématem v oblasti e, digitalizace a zavádění digitálních technologií je taky duševní zdraví nebo digitální well-being, můžeme říct. Považujete to za důležitý? A jak, jak se k tomu stavíte? No, duševní zdraví, to je téma na jednu samostatnou možná sérii podcastů, hmm. že jo, ale e, v té problematice e, určitě potřebujeme, určitě potřebujeme e, mít právě klid na to, abychom to pro, proskoumali, potřebujeme se nehnat někam dopředu. Setkáváte se s tím mezi rodiči nebo učiteli, že by měli nějaké zkreslené představy o umělé inteligenci, ať už negativní nebo třeba pozitivní? Jako někdy jsou to katastrofické scénáře, ale to už, to už nám napsal Karel Čapek že jo, a, a, další. Ale já věřím tomu, že to takhle nedopadne, že to, že to je nástroj, který je jako dobře využitelný, a že si nenecháme uh, ty možnosti využít pro dobro lidstva, že si ji nenecháme úplně vzít. A tomu můžeme ve škole pomoct? Určitě, když se právě budeme snažit uh, dobře dělat, dělat z lidí takové, kteří konají dobro, i když se nikdo nedívá. Hmm jak říkal komenský, tak myslím si, že tohle by mohlo trochu pomoct. Když se teďka ještě trošku vzdálím od toho tématu umělé inteligence a zahrnu do toho celé vlastně téma těch digitálních kompetencí, obecně hmm. jak učit jak učitelů, tak i žáků, které vlastně teď nově mají školy povinnost rozvíjet ve svých hodinách. Co vám v téhle oblasti pomohlo ve škole uh, tohle nové téma nějakým způsobem uchopit a zavést a dostat ho třeba mezi učitele. Je u vás prostředí, kde všichni učitelé skutečně v tuhle chvíli zvládají a mají kladný vztah k digitálním technologiím a k digitálním kompetencím? No, já si myslím, že to rozložení v populaci je prostě podle gausovy křivky, a, a učitelé nejsou výjimkou. A, takže máme mezi sebou kolegy, kteří jako vítají, a je to naštěstí hmm. jako bez ohledu na věk: a vítají příchod nových technologií a, a tak nějak v podstatě přirozeně vstřebávají a, a, začínají právě si osahávat a experimentovat teda i s tou umělou inteligencí. Jo. takže ten, ten, prostor tady je. A zároveň tam, jsou, zároveň tam jsou třeba kolegové nebo kolegyně, kteří se jako drží to, toho svého, té své klasiky a jsou třeba malinko konzervativnější. Mm -hmm. Ale takový ten větší impuls jako když do té evoluce zasáhne třeba meteorit, tak to, to byl covid, že? Ten mm -hmm. nás naučil, ten nás naučil dobře pořádat vysílání pro žáky, Google Meet, Zoomy a další platformy jsme využívali. A vlastně při těch karanténách jsme se naučili něco, co jsme si předtím nedokázali představit, že se to naučíme tak rychle. Takže za mě si myslím, že ředitel má vytvořit prostor, uh -huh. dát nějaké podmínky, a když jako je impuls, tak je potřeba vytvořit ten prostor rychleji a, a vyvinout uh -huh. taky určitý tlak, aby ho třeba ty kolegové naplnili. Uh -huh. No a když to, když to, jako lze postupovat, postupovat po mlých krocích postupně, tak prostě každý si to osahává tak, jak bude potřebovat. No a až přijde ten den, kdy teda budeme zavádět podle nového rámcového vzdělávacího programu nový školní vzdělávací program, no tak potom už budeme muset ty svoje dosavadní zkušenosti a experimenty a to osahávání jak schrnout a dát tomu teda mm -hmm. novou formu a domluvit se na tom, jak budeme společnou cestou. Mně se líbilo to téma prostoru, že dáváte prostor. Uh, co je to, co vnímáte od učitelů, že potřebují k tomu, aby, aby se líp třeba adaptovali? Co jim pomáhá? Mm -hmm. No, když to bylo ve škole jako celkově, tak já mám vytvořit nějaký rámec. To je ta vize, ale nesmí, nesmí ten rámec právě být příliš... Uh, úzký a, a příliš specifikovaný, protože potom si přijdou uh -huh. uh, noví učitelé, jakože přichází do prostředí, kde vlastně nemohou nic změnit, takže není kam tam v růst. Takže připadá mi, že ta vize je taková jako mříž a my na tom vytváříme Vytváříme aranžma z rostlin a ty jsou prostě ty jsou prostě takový fluidní, jo? takže každý ten učitel si tam jako zasadí to svoje mm -hmm. a dohromady teda ten ten celek by měl vypadat vypadat příjemně. Každý by si tam měl najít to svoje, jak učite, učitelné pedagogové obecně, nejenom učitelé, tak tak i žáci a pořád by to mělo být jako zarámováno nějakými společnými mm -hmm. hodnotami. Tak to, mm -hmm. to si myslím, že máme vytvářet. No a samozřejmě novinky, že jo, nebaví nás pořád jako ty, ty stejné kitky. tak novinky <laughs> jsou, jsou v tom jako vítány. Když se podíváte na, to, na, na ten váš stav teďka, toho experimentování, toho sázení těch hmm. různých květin, zkoušení, pěstování toho prostředí, co by vám jako ředitelce a když vidíte vaš, váš tým všech pedagogů, co myslíte, že by vám nejvíce pomohlo? Co, co vlastně v praxi potřebujete k tomu, aby tenhle prostor, aby ta, aby ta zahrada mohla potom vykvést a dávala smysl? No, myslím si, že i na zahradě všechno má svůj čas. A to, co asi školství v tuhletu dobu obecně potřebuje, je je nějaký právě prostor k tomu střebávání a k tomu rozvoji. Jo, takže já bych moc ráda na základě změn RVP udělala zase dobrý školní vzdělávací program. Takže to, co bychom potřebovali, je vlastně mít na to, mít na to klid a čas, právě teď si vytvořit ten prostor pro to osahávání, abychom až přijde ta změna a bude čas to teda formalizovat, napsat, tak, abychom to už měli trochu hmm. promyšleno. jo, Čili to co, to, co na to potřebujeme, je vlastně mít ty zdroje, což si myslím, že se dá zařídit a pak teda mít ten čas pro to vzdělávání mm -hmm. učitelů. Jo, teď byla revize Malá informatika, teda Malá revize je, je, <laughs> nová a, a Nová informatika, mm -hmm. pardon, no a tu si myslím, že jsme zvládli, ale ještě jsme neprojeli vlastně ani celý ten školní vzdělávací program. Jo. My, jsme tam, my jsme tam nasadili něco nově a teď bychom vlastně potřebovali, dejme tomu, nebo říkat celých devět let, ale sedm let, aby od těch třetíáčků nahoru jsme došli k nějakým výsledkům. Jo. Ale bohužel reálně ten čas není, protože teď je, teď je ta... Evoluce trošku zrychlená vývojem v technice, takže my vlastně nedojedeme ani na vrchol téhleté změny, a už tam určitě bude změna další. Tak budeme doufat, že jsme si to nastavili dobře a ještě k tomu přidáme to všechno, co přinese teda ta velká revize. Takže tohleto když se to spojí ještě s dalšími událostmi, uh -huh. které se dějí, tak je to jako uh, už to vytváří trochu tlak, je, jo. Nechci říct, že to je, že to je nemožný, to ne. Já si, já si myslím, že to zvládneme. ale je to už trošku v tlaku, um, takže bychom potřebovali uh, jako zůstat v klidu. Uh -huh. no. Já vám úplně rozumím. Uh, ten ten tlak nebo ten dynamický vývoj vlastně působí ten tlak asi na všechny oblasti v současnosti i na školství. A my se i v praxi setkáváme s tím, že spousta učitelů má obavy. A ty obavy jsou jistě oprávněné. Nikdo neví, jak se, jak se situace s technologiemi bude dál vyvíjet, co všechno vlastně umělá inteligence do budoucna bude zvládat a co všechno bude ovlivňovat a proměňovat. Tak jak, jak vy to děláte, když za vámi přijde nějaký pedagog a říká: řekne, já mám, já mám ale z toho strach. Já nevím, jak to mám uchopit, nevím, co s tím mám dělat. Jsem zvyklý, dělat věci svým způsobem, a vlastně se mi do toho nechce. Co, co takovým pedagogům radíte? Protože váš přístup je velmi optimistický. No zatím jim můžu říct, hele, zatím ještě nemusíš. Jo, a on to, ono to třeba přijde, možná, že se podíváš k ostatním kteří mm -hmm. už to zkouší a, a uvidíš. Zase je to podobné, analogické s tím, když jsme se učili třeba vysílat přes Zoom. Tam, tam byli lidi, kteří do toho jako opravdu nechtěli jít, mm -hmm. ale, ale zkrátka to tak bylo. Takže si pamatuju, že, že jsem s jednou kolegyní chodila po sídlišti na procházce a povídali jsme si o tom a vlastně mm -hmm. jsem jako se snažila rozptýlit ty její obavy a brát to tak, že je to to nejlepší, co v současné době může pro ty svoje maličké prvňáci, druháci to byli, děti udělat. No a ona to tak přijala, že to vlastně teda zkusí. No a teď, teď teda je v důchodu a, a doučuje online. <laughs> Takže se naučila něco, co jí jako docela, docela sedlo. Jo? Já si myslím, že učitelé jsou vlastně úžasní a umí se adaptovat úplně nes, neskutečně rychle. Mm. Vybavujete se ještě nějaký takový příklad, kdy se někdo jako dobře adaptoval na nějakou takovouhle změnu? No, myslím si, že velikánskou změnu udělali paní učitelky a páni učitelé, když jsme vlastně vůbec začali zavádět počítače, tak, tak to si pamatuju, že jo, když se dělá takový ty programy, kdy každý musel dosáhnout určitého, určitého jako aspoň minima a opravdu jako úplně základní počítačovou gramotnost získat, tak já jsem byla u toho a vlastně jsme měli i taková školení, byla jsem jako jeden z lektorů. No a tam, tam ty lidi vlastně prokazovali, že tu práci mají rádi a udělají proto, aby mohli pokračovat to svoje maximum, to svoje nejlepší. No a, a mnohé z nich to chytlo. Já jsem třeba dostala od jedné paní e, autorky učebnice, od paní Janků, to je autorka učebnic matematiky, ze kterých já jsem se učila jako prvňáček. Tak od ní jsem dostala. Flešku s prezentacema, protože jí to začalo bavit a ona si začala ty úlohy pro první stupeň tvořit formou prezentací. Takže mi to přinesla do školy a říkala, kdyby se to chtěli použít, tak jako tady to je. A to je, to je geniální, prostě. A my se dnes učíme vytvářet si prezentace během dvou minut s pomocí uh, umělé inteligence a nástrojů, které, které to umožňují vlastně generovat text neuvěřitelně rychle tak já věřím, že ten proces té adaptace bude tak hladký, jak ho popisujete, nebo tak pozitivní a konstruktivní, jak ho popisujete ve své praxi. Je ještě něco na závěr, co byste chtěla vzkázat třeba dalším, ať už ředitelům nebo pedagogům do toho současného období? No, já bych jim asi neřekla nic nového. Já bych řekla to, co říkal Komenský. Všechno nechť se děje v přirozenosti. A tady z toho se dá vycházet. Jako nenechat se do ničeho úplně tlačit, úplně jako to zbytečně hnát, ale zase na druhou stranu. Prostě je to tady. No tak to přijmeme, protože nemůžeme, nemůžeme, to většině popírat. Že jo? Kdyby tenkrát pračlověk Janeček jako popíral ten oheň, tak nevím, jako jestli by se s ním naučil pracovat. A, a, každý takový nový nástroj, který se objeví, je vlastně potřeba naučit se dobře využívat a dobře ovládat, tak aby jsme ho měli, aby nám prostě neškodil. Tak, to bylo krásné poselství na závěr. Já vám, paní ředitelko, moc děkuji za uh, návštěvu tady u nás mezi námi a děkuji všem posluchačům a věřím, že pro vás byl tenhle rozhovor inspirativní a budu se těšit u nějakého z dalších dílů. Naschledanou. Naschledanou. Podcast Edureví mezi námi na téma příběhů změn v českém školství můžete zhruba dvakrát do měsíce sledovat na YouTube, anebo poslouchat na Spotify a dalších podcastových platformách.